Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás Krafák u dalšího našeho dílu dobrodružství z království a hradů. Máme zimu a já jsem se vydal tady na náš plán zdemolovat tady tyhle ty čtyři baráky. Máme bezďáky. To nevadí, rychle postavíme velký barák. Studnu jsem přimístil sem a ještě jsem tadyhle, vlastně tady bylo jedno políčko, to jsem zrušil, přemístil jsem, udělal jsem vlastně dvě nový políčka místo toho, který jsem dal sem a postavil jsem tady tenhle ten malej, nebo střední barák pro 12 lidí. Máme nějaký, ježišmarja, long to store harvest, some of us will be the winner, improving path. Cože? Good day. OK. A nějaký problémy s tím, že zima nám zničila nějakou čas sklizně, nebo co? To nevadí. Dostal jsem super tip, že můžete stavět tyhle ty, jak jsem tady postavil, tyhle ty hradby, že můžete stavět na sebe a tím vám vznikne věž a teď když na to postavím archer, takže prý mají delší dostřel. Jo, to je pravda, hele, když to je na zemi, tak je ten kruh takový malej a když to je tady, tak je ten kruh větší. To je super, takže postavíme tady na tom archery a tady se staví barák. Taky mi někdo psal upozornění, že můžu zvedat daně, což je pravda. Já jsem zvedl daně z 1 na 2, čili teďkom bychom měli produkovat 73 zlata za den, za rok. Takže zlato bude trošku se líp generovat. Jsem zapomněl na to. Takže nám oheň hoří nám, ale vesničani naštěstí hasí. Hasí, snad se nic z vážného nestane. Barák je postavený a už tam bydlí 8 lidí, takže bezdomovce jsme úspěšně ubytovali zpátky do lepšího, že jo, než prostě v těch chatrčích budou bydlet tady v krásným velkým baráku. A co pak zase, co se zase děje? Jo, oni jsou nešťastní. Chtěli by něco, nějakou zábavu další. A to jsou nešťastný, tady ty lidi jsou nešťastný určitě a tadyhle ty vzadu. Jsem říkal, že bychom někam mohli narvat nějaký zábavný místo. Počkej, teď už bychom možná mohli mít peníze na knihovnu, která stojí 30 zlata. Že bychom ji dali sem. Nedošáhne. By došáhla na oba ty baráky, by musela stát tady, to nemůže. Hloupý. Co je tohle, počkej, co je tohle za stavbu? To je hospoda. To taky vylepšuje štěstí hospoda. A nebo počkej, nebo my bychom možná mohli, hele, já vím, co udělám. Já postavím tady ten pier, že jsme ho postavili tady a dostanou se k němu lidi, aby to postavili. Jo, dostanou, hele, už běžej. A na něm postavím tu knihovnu, ne? To půjde, ne? To určitě půjde. Možná. Doufejme. Děje se něco. Ale zrychlím čas, nebo čekat tisíc let na to, než... Jo, hele, už se tam staví. A
teď na to postavíme tu knihovnu a lidi budou hrozně spokojení a úplně budou říkat, ježiš, ty seš tak dobrý panovník, ty mi ti úplně děkujeme za to, že seš tady. Jo, jde na to postavit. Ale nedošáhne. Ne. Tak to uděláme jinak. Zbořím tady barák. Místo toho postavíme, to jsem možná měl, postavíme tady kotič sem a postavíme knihovnu tady. Tak. A lidi budou šťastnější. Máme zase 26 lidí nemocných na nějakou, co vůbec dostali? Plague, no zase. Už je healujou, už je naštěstí healujou tady moji doktoři. Zase máme mor. Takže jsme vyřešili problém, že jsme přemístili ty, s kterými jsme udělali bezďáky, tak se přemístili sem a tady se postaví knihovna a knihovna bude. Our food stores are running low. Máme málo jídla. No jo, já jsem postavil velký barák. Já jsem postavil velký barák a máme 40 vesniček, kteří se flákají. Proč jsem postavil tu studnu na tu nejúrodnější půdu tady? To byl velmi dobrý nápad. Tady postavil ten, ale dobře, uděláme políčka. Co je rybaření, to tady není? Market není, no. To je škoda, tyjo, protože rybaření to bývá docela dobrý zdroj jídla v takovýchto hrách, ale evidentně tady řekli, že nechci a rybaření nebude. Budeme asi hladovět. Hladu máme nula jídla. Máme nula jídla. Ježiš, všichni hladoví, máme hladomor, skoro možná 30, hele, teď to udělal 30 jídla. Ale tady je sklizeň, podívej, hele, už to nosej pěkně do skládku. Jídlo, kam až to nesou, ty jo. To máme nejbližší sklad, pěkně daleko, koukám. Až tady. 40, hele, jak se to plní, dobrý. Máme, teoreticky máme 6 ročně navíc teďkom, takže bychom to mohli zvládnout. Ale happiness máme jenom 60. Tyhle nejsou šťastný. Why? Nula, tam nikdo nebydlí. Je tam velký fire risk. Tak to zruším, ten barák. Když tam nikdo nebydlí, tak ho evidentně nepotřebuju. A hned se mi zvedlo štěstí, hele. Vybydlený barák jsem zrušil a hned se mi zvedlo štěstí. Hle, bychom tady mohli udělat studnu, protože tady máme nějaký fire risk zbytečně. Takže bychom postavili studnu třeba tady. Tady. Stavíme studnu. Jo, naše město je plný. Town Square Festivals. Jo, tyhle nebudu stavit náměstí, jenom kvůli tomu, abych jim zvedal náladu těm lidem. Nemám místo na náměstí, to bych musel dělat náměstí někde mimo město, což trochu jako ztrácí smysl po tom, že to je náměstí. S náměstím by se musel počítat od začátku a to já jsem nepočítal. Jo, počkej, já vypnu, aby to vypadalo trošku normálně. To je oblesky. Tam určitě zapálí barák, než že jsem postavil tu další studnu. Ale zároveň prší, ne? Takže by jako nemusel úplně zapálit barák. Co je ono, jak prší, tak se tady dělají kaluže, jo, na terénu, jo, to je hezký. Co si dřív nevšim. To je super. To je hezký detail.
Co pak? Máme málo jídla. Ale zase máme málo jídla. Tak počkej, hele, já bych udělal asi to, že uděláme to takhle, jo. Vezmu studnu, dám jí sem, tak tady tu zbořím a vezmeme food a postavíme tadyhle ten. Postavíme tady na nějaký, co asi pěstou jabka, ne? To asi vypadá jako jabka tohle, ukaž. Oni to sklízejí zrovna. Co nosíte v košíku? Jsou to jabka? Červený kostičky, to bylo jabka. Tak postavíme tady orchat, ještě jeden. Konec konců máme 40 lidí, kteří se flákají, čili to úplně jakoby můžeme klidně využít. Tak 37 let. 37 let už je starý naše město, vidíš, jak se nám daří. Já docela jako jsem, vidíš, my můžeme dělat ten to na odstranění kamenů, které jsou k nepotřebě, co znamená, že třeba tady tyhle ty šutráky, ty černý, které jsou úplně k ničemu, tak bychom ho mohli odstranit a tím získat stavební místo. To samý tady ty dva černý. A manažer by mi to tady nějak extra pomohlo teda. Každopádně jako když se na to už teď kouknu, tak vlastně jakoby nemám moc co jako stavět, protože jako nemám tady OK, jako máme tady nějaký sochy. Jo. Máme tady Town Square. Můžeme někam postavit Town Square, jo. Mimo město prostě budeme mít náměstí mimo město. Jako, co se týče Castlu, tak jsme jako nevynalezli ještě. Nepostavili jsme Chamber of War. Což unlockne Barracks a to. Ale jinak, co se prostě týče Industria, takhle, tak už tady prostě... Hele, drák zase letí. A ten přiletěl rovnou na město, ne? Rovnou. Ale, hele, oni... Hele, jako nepoznám, jestli se do něj trefují nebo netrefujou. Poněvadž... Ty šípy vypadají, že lítají na zem. Ten drak nemá žádnej... počet životů, ale je pryč. Asi jsme ho zahnali. Jako mohl bych postavit teda jako tohle někam. Nevím kam. Nemáme místo na stavění. Tady by to mohlo stát. Tím se nám odemkou další věci. Kolik to bude zaměstnávat lidí, tohle blbost. Máme jídlo, máme, hele, 310. Už se to zlepšilo, jak jsem poslal ten orchat. Takže to je v pohodičce. To nemůžu kliknout. Už. Ještě jenom pár dřeva. No a je to. 5 workerů. Ale já můžu vytrénovat hrdinu, jo. Za 100 zlata vytrénuju hrdinu. K čemu to bude dobrý? K čemu můžu používat hrdinu? Hrdina nějak vibruje, tyjo, podívej. Vidíš? To je asi vibrační hrdina.
Doufám, že nemá Parkinsona nebo něco takového, chudák. Takže to máme tohle, tím se nám teda odemkli Ballista Tower, který se musí umístit evidentně na věž. Odemkli se nám Baraks, nemůžu vesničany měnit na vojáky. A můžu udělat Moat, což je evidentně... Hele, Vikingové, člověče, poprvé... Wow, podívej, kolik mají kolik lodí, ne? A ještě 44 lidí je nemocných, ne? Ty kráso, jaký velký pán, ne? To je blbý. Tak já zkusím vytrénovat ještě dva hrdiny. To, na to mám peníze. Hele, podívej. Myslíš, že umí chodit vodou? Jo, umí chodit vodou. Ale oni do ní střílejí z té věže. Tak počkej, hrdino. Tady můžeš bojovat s těma dle. Zvládneš to? Tyjo! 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 Sleduj! OK! OK! A vibrační hrdina neudělal nic, ne? Tak jo, tak to je hezký. A oni jako přijeli a zase odjíždí, jo? A asi jsem jich pár zabil. Nicméně mi zničili nějaký stavby. Nenávratně asi. Asi nemůžu nějak opravit, ne? Nebo vlastně na to byla nějaká stavba, ne? Tady, že... Že... Ne, to je na opravu... To je na opravu Stone Repair Damage Structures. A ještě mi unesli nějaký vesničany, ne? To je zajímavý, akorát, že teda jako... Asi je to takový zlehčený, protože... Kdyby se ti tohle stalo jakoby... V reálu, nebo jako... Dobře, v reálu. Nebo spíš takhle bych to řekl. Asi by jakoby to mělo být, že jakmile by přišli... Ty Vikingové, nebo co to bylo, ty nájezdníci... Tak... Tak by prostě jakoby jen tak neodešli sami od sebe, že jo, ale prostě by to město celý zničili a všechny by zabili a odvezli by si všechno jako loop, že jo, nebo prostě víš co, jakože tady se prostě, tady prostě chvíli byli a pak odešli, no. Každopádně docela zajímavý. Myslím si, že teď už jsme viděli teda všechno, co je asi v té hře k dispozici, protože už jsme měli, viděli jsme draky útočit, viděli jsme nájezdníky, viděli jsme většinu staveb. A já si myslím, že by asi byla nejlepší chvíle udělat si nějaký zhodnocení a celkově asi tuhle minisérii ukončit, protože momentálně už jakoby nemám dál. Jediný, co můžu jako dál hrát, je, že se prostě bude to město rozšiřovat a rozšiřovat a rozšiřovat. Budu prostě stavět jenom kvůli tomu, aby jsem mohl dál stavět. To znamená, že prostě přidělávat baráky, aby jsem měl víc lidí, kteří budou moct vyrábět víc jídla a víc uhlí na to, aby mohl se nastěhovat dalších víc lidí a abych měl víc peněz kvůli tomu, abych ty lidi ubránil a abych mohl stavět víc prostě hrdinů a víc obranných věží a takhle. Čili to už je ale takový, ale už jakoby se už nikam dál nebudeš vyvíjet, protože už se ti neodemknou žádný další stavby, evidentně. Prostě ty stavby, co jsou tady do začátku, jsou všechny, akorát, že některý jsou začerněný, protože třeba tady už nemůžu postavit další, protože už jeden mám, ale jinak na všechno ostatní máme prostě už peníze, takže to můžeme postavit, čili tady můžeme uspořádat festival za 35, podívej, to
to udělají ty. No, čili jako, hele, já jsem v té hře celkově nejenom natáčením, ale celkově jsem v tom strávil asi 6 hodin. Je to velice roztomilá malá hříčka, která není ani moc těžká. Konec konců vidíte, že když přišel nájezd evidentně o dost silnějších nepřátel, tak oni to za chvíli jako otočili a šli zpátky, aby mě nevyvraždili. Čili bylo, je to hezký, dá se tady chvíli vyblbnout, ale samozřejmě není to, podle mě to není hra, která vydrží prostě nějak extrémně dlouho. Zase na druhou stranu, já jsem to koupil na Steamu, když byly slevové akce za fakt jako málo, myslím, že za dolar nebo tak nějak, což jako je úplně v pohodě. Určitě by se na tom dalo strávit, řekněme, 10-20 hodin hraní v pohodičce. Navíc člověk ještě může zkusit ten těžší mod, kdy asi bude nájezdy a draci častějc. A je to taková zajímavá malá budovatelská strategie. A já ale se posunu dál. Už teď mám připravenou další hru, která je ve velmi podobném duchu, akorát bude taková víc jako směrem do hry typu Banish, která je taková, řekněme, trochu realističtější, pokud to tak můžu říct. Takže myslím, že se máte na co těšit a že se brzo uvidíme u dalšího stavění a budování vlastní vesnice nebo města. Tak já se s váma pro dnešek loučím, děkuji vám za pozornost, mějte se hrozně moc hezky, užijte si života, uvidíme se u dalších videí, případně live na Twitchi. Díky za všechno a ahoj!